Velká Británie oficiálně zažádala o artikl 50 Lisabonské dohody. Co se bude dít se všema Čechama, Polákama, Slovákama, lidma z Evropské unie, až Británie odejde z Evropské unie oficiálně? To se ještě neví, to se ukáže až ve vyjednávání. Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnar a ty teď sleduješ Hurá do světa.cz. Oficiální vyjednávání teprve začnou, a to začnou v 5. až v 6. měsíci tohoto roku 2017, to znamená ode dneška za 2 až za 3 měsíce. Takže v tuhle chvíli teprve oficiálně bylo spuštěné odchod Velké Británie z Evropské unie. Tohle období by mělo trvat oficiálně 2 roky a v březnu 2019 by mělo být všechno jasné. Jenomže to téma není tak jednoduché. Jde o londýnskou city, jde o finanční systém, na čem vlastně Londýn dneska stojí. Obchoduje s celou Evropskou unii a mimo ní. Takže část londýnského city nebo celé londýnské city se možná přestěhuje do jiných měst, jako je Madrid, Paříž, možná někde do Německa, do Amsterdamu třeba. To nikdo neví. Další věc je spor ohledně pracovníků z Evropské unie. Tak samé jako Češi, Poláci, Slováci, Litevci, Maďaři, Bulhaři, všichni vlastně, kteří teďka jsou ve Velké Británii, pracují tam. Jak to s nima bude vypadat, až Británie odejde oficiálně z Evropské unie? A nebo ti, kteří tam chtějí teprve jet, být, žít a pracovat. Jak to vlastně s nima bude vypadat? Oficiálně je ve Velké Británii 3 miliony lidí z Evropské unie, kteří tam žijí a pracují. A něco přes milion lidí je Britů, kteří jsou po celé Evropské unii, hlavně teda ve Španělsku a v Irsku. Takže s nima se vlastně musí taky něco dít. Jo? Takže vlastně je to oboustranná dohoda mezi Velkou Británií a Evropskou unii a oběma jde o to, aby z toho všechny státy vyšly co nejlépe. Takže to bude těžké vyjednávání samozřejmě. Potom tady je export a import. Velká Británie exportuje většinu svého celkového exportu, jde nadpoloviční většina jde do Evropské unie. A Británie potřebuje lidi z Evropské unie na to, aby obsadila místa třeba v gastronomii. Například velký sandvičový a kavárenský řetězec Pret & Mange zveřejnil, kolik zaměstnanců má z Evropské unie a řekl, že 60% všech zaměstnanců, které má ve Velké Británii, pochází z Evropské unie, ovšem z jiné země než Velká Británie. A že každá 50. žádost o práci, tak oni žádá Brit. A že zaměstnávají 110 různých druhů národností. Jinými slovy, když Velká Británie zakáže pracovníkům z Evropské unie pracovat ve Velké Británii bez jakýchkoliv, aby museli mít víza a nějaká povolení, tak třeba řetězec jako je Pret & Mange prostě padne, protože tam nebude mít dopracovat. Dneska se hovoří o tom, znalci mluví o tom, že není možné za 2 roky stihnout všechny tyhle dohody vyjednat a dojednat. A už se dneska mluví o tom, že v březnu roku 2019 je možné, že Velká Británie požádá o to, aby a o prodloužení tohohle období, aby vlastně to netrvalo pouze 2 roky, ale mohlo to trvat třeba o rok díl, možná o 2 roky díl, možná o díl. To dneska opravdu nikdo neví. Bude to teďka zajímavé období a ukázalo se, že informace, které od referenda, které bylo před 9 měsíci až do dneška, spousta nepřesných informací kolovala médii. Například to, že se mluvilo nedávno o tom, že v momentě, kdy Británie požádá o artikl 50 Lisabonské dohody, tak všichni, co jsou z Evropské unie v Británii, budou muset zažádat o víza, aby tam mohli zůstat. To se ukázalo jako totální nesmysl. To byla jedna taková z informací, které jsou úplně nepřesné. A já si myslím, že se můžeme těšit na další podobné tyhle věci. Takže oficiální jednání teprve začnou za 2 až za 3 měsíce. Dneska se ještě vůbec nic neví a jedno z prvních témat, které by se mělo vyřešit, jsou zrovna pracovníci, kteří jsou ve Velké Británii a co se s nima bude dít. Jestli budou víza, nebudou víza, trh bude otevřený. Pokud tě tohle téma zajímá, tak sleduj tenhle YouTube kanál, dej subscribe a dej like tomuhle videu. Díky za sledování. Ahoj.